Vítejte u pořadu Téma Z1, dnes o realitách. Červen bude podle odborníků pro český realitní trh příznivým měsícem. A stabilizaci v oblasti komerčních nemovitostí potvrzují hned tři velké chystané investice za miliardy korun. Jak rychle roste poptávka po kancelářích, liší se podle regionů i typu nemovitostí a kdy můžou developeři očekávat opravdový investiční boom. V druhé části se zaměříme na deregulaci nájmů. V některých lokalitách už regulované nájemné úplně skončilo a tam, kde ještě platí, se účty ročně zvyšují jen o zhruba 16%. Jak ale upravit vztahy majitelů domů a nájemníků po úplném skončení regulace? Jak bude probíhat smlouvání o nové ceně? A co navrhují jednotlivé strany sporu? Dotazy mým hostům můžete pokládat i vy, a to e-mailem na adresu tema.z1@z1tv.cz, přes Skype na tema.z1 nebo pošlete SMS-ku na číslo 733 697 200. Český trh s komerčními nemovitostmi by se měl letos stabilizovat. Mluvit přímo o oživení, ale odborníci zatím nechtějí. A to jak u nové výstavby, tak u pronájmu obchodních a kancelářských prostor. A realitní trh bude podle nich citlivě reagovat na ekonomický vývoj nejen Česka, ale i všech okolních států. Boom výstavby nových kancelářských budov má už Česká republika za sebou. Letošní rok sice přinese několik nových projektů, ale především těch, které už mají nasmlouvané nájemníky dopředu, nebo za nimi stojí silný investor. Já bych očekával spíše nárůst nemovitostí nebo respektive nárůst nějaké aktivity v Praze. Pokud bude nějaká drobná aktivita, pak to bude spíše v Ostravě nebo v Brně, kde samozřejmě se znovu rozebíhají větší projekty. Narovnat by se letos měly ceny pronájmu kanceláří. V souvislosti s menší výstavbou se počet kanceláří dostane do částečné rovnováhy s poptávkou. Stále ovšem platí, že rozdíl mezi nominálním a skutečně zaplaceným nájmem může být díky různým pobídkám i 15%. Pokud by omezená výstavba trvala déle, může se naopak stát, že brzy bude kanceláří nedostatek. V určitém období, pokud by se trh rozvíjel tak, jak se domníváme, že by mohlo dojít k částečnému oživení, tak by mohlo dojít k situaci, že v tom roce 2011 nebude dost kancelářských ploch nových, které by mohly být nabídnuty potenciálním zájemcům. Trh s pronájmem a výstavbou kancelářských budov má jako jeden z mála možnost mírného růstu. Ostatní komerční nemovitosti, jako jsou logistické stavby nebo obchodní domy, se dočkají spíše pouze stabilizace. A mými hosty jsou Radka Novák, vedoucí oddělení kancelářských prostor Cushman & Wakefield. Vítejte. Dobrý večer. A zdravím i výkonného ředitele Jones Lang LaSalle Česká republika, kterým je pan Tefik Sabongui. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak dejme tomu, že jsem investor, který disponuje částkou v řádech desítek milionů eur, nebo abych nebyl troškař, tak stovky milionů eur. Chci investovat do nerezidenčních nemovitostí, tedy komerčních nemovitostí někde v Evropě. Kde je ta nejlepší investiční nabídka právě teď v současnosti? Dejme tomu západní Evropa, nebo středovýchodní Evropa, anebo poměrně nejistá, ale možná z hlediska možných výnosů zajímavá, i přesto riziko, jižní Evropa, tedy státy jako Řecko nebo Španělsko. No, my jsme zaznamenali v tom uplynulém období největší zájem ze strany investorů ve Spojeném království, kde ten trh je nejrozvinutější, jak rychle upadl, tak rychle zase se nastartoval. Z těch západních zemí je určitě zajímavé zmínit Španělsko a Itálie, kde ty nemovitosti jsou opravdu, řekněme, zajímavější ke koupi, než třeba stále je tomu v České republice. Promiňte, pane řediteli, není to ale tak, že třeba ve Velké Británii už vlastně jsem tu nejlepší šanci prošvihl, protože tam už se ten trh asi zotavil, oklepal se a ty ceny už spíš jenom rostou a ty nejlepší nabídky už jsou asi vyprodané. To je otázka, jelikož Británie je mnohem dál než bych řekl, centrální Evropa a trhy kolem nás. To znamená, že tam je určitá stabilita, tam jsou mnohem pokročilejší ve smyslu nájemní smlouvy, délka těch smluv a vůbec ta ekonomika. Pro každého investora je ta jedna věc je ta ekonomika a jak roste, a druhá věc je stabilita a transparence. Z hlediska rizika, tak to je asi nejlepší, ale investovat třeba právě ve Velké Británii, protože to riziko je nejmenší. Určitě. Naopak to Španělsko nebo Řecko, tak jak je to s tím rizikem? Je natolik velké, že to může předčít i ty možné výnosy, a nebo se opravdu vyplatí teď investovat, nakupovat v Řecku, ve Španělsku? Ono zatím těch oportunistických nákupů se příliš nerealizuje, protože ty institucionální investoři opravdu spíše sázejí na jistotu a raději se počkají na ten správný produkt, i když třeba není za tu výnosovou hladinu, kterou by oni primárně očekávali.
A to je vlastně jeden z důvodů, proč ty transakce teď tak zabírají tolik času a neděje se jich tolik i v České republice, protože těch kvalitních produktů se tolik nedodává na trh, jak tomu bylo v uplynulých letech. Je to sice takové globální měřítko, ale radili byste tady ještě vyčkávat třeba s nákupem nemovitostí ve Španělsku nebo v Řecku nebo v takto, dejme tomu, finančně postižených státech? Já si myslím, tam musíme nejdřív rozlišovat, jaký typ investorů to je. To znamená, tam je skupina investorů, kteří jsou oportunistický, to znamená, ví, že jdou do nějakého rizika, očekávají, že to riziko se jim může vyplatit a zaskupují za jiné podmínky. A pak existuje ta další kategorie, to jsou ty větší fondy, německý fondy, anglický fondy, americký fondy, který opravdu jdou na jistotu a obzvlášť po té krizi si uvědomí, že musí být selektivní. Selektivní a šlo to opravdu zpátky kvalita, kvalita, kvalita. Znamená kvalita té lokality, kvalita té budovy, kvalita těch nájemců, co právě v té budově jsou. Takže krize, jak se tady podepsala na té, dejme tomu, ceně, respektive na té kvalitě těch nemovitostí? To jest, že investoři jsou schopni slevit, přimhouřit oko nad kvalitou, třeba například v rámci lokality, když je dobrá cena, nebo ne? Dle mého názoru si myslím, že ne, protože oni opravdu ti investoři spíš potřebují dlouhodobou návratnost, bezpečnost té investice a my jsme se nesetkali s tím, že by zásadně slevovali ze svých požadavků. Takže spíš se opravdu počkají na ten správný produkt. Možná jiný případ bude nějaký soukromý investor, kteří se také objevují, nějací bohatí investoři, kteří se nerekrutují z řad institucionálních investorů. To znamená, že dejme tomu cenově vyšší, respektive zároveň luxusnější komerční nemovitosti jsou ty, které jsou i přes tu cenu obsazené, nebo ta jejich neobsazenost není tak velká? Já bych opět tady rozlišoval, dneska všechno má nějakou cenu. Problém, který dneska vzniknul právě v průběhu krize a po krizi, že máme rozdíl mezi očekávání prodejců a kupující. Pozemky stály něco před krizi, náklady stavební a tak dále taky byly vyšší. To znamená, že dneska ten, kdo uvažuje prodat, tak nechce na tom prodělat. Na druhou stranu investor se kupuje, že opravdu chce v budoucnu vydělat. To znamená, jde po té kvalitě, ale rozhodně má to spočítaní a nezaplatí víc, než si myslí, že ta pravá hodnota je. A náš trh stále je ve fázi, že ta, co je market value, takzvaně, tak to se ještě víceméně nějakým způsobem krystalizuje. Každopádně, jak kolegyně naznačila, klíčový pro investora je ta návratnost, to znamená, jdu do kvalitní budovy, že vím, že časem ty nájmy tam půjdou nahoru. To znamená, že vím, že časem na tom si můžu vydělat. Ještě středovýchodní Evropa pro srovnání, jaký bude rok 2010, dejme tomu z objemu nebo z pohledu transakcí a jejich objemu, bude lepší než rok 2009 nebo ne? Krátké odpovědi. No, my si myslíme, že bude trochu lepší, když, jak říkám, ty transakce... Ale vypadá to, že žádná sláva. Žádná sláva, no, ty transakce trvají déle, takže spíše ty transakce, co jsou teď rozjednány a mohly by se teoreticky uzavřít, tak většinou se to spadne až do toho dalšího období. My jenom doufám, že se ta obrátka o trošku zrychlí. Stejný názor má pan ředitel také. Optimismus byť jen mírný. Já jsem určitě optimista. Tam bych jenom naznačil opět, je to o cyklech. To znamená, když se podíváme na výsledky minulého roku, ta poptávka nebyla vůbec špatná na to, že byla krize a jedna z nejhorších dob, co si kdokoliv pamatuje, tak přesto to nebylo špatný. Když se podívá na pronájmy, určitá změna, která tam nastala, je takzvané ty renegociace, jestli se budu stěhovat úplně někam jinam nebo zůstanu ve svém, tak před krizí jsme se bavili o nějakých něco mezi 5-8% z toho celkového take-upu. Minulý rok 29 to narostlo na 35%. A právě, když to pomíním, tak furt ta poptávka byla zdravá. Pojďme k České republice, tak za prvních 5 měsíců se investiční transakce v ČR segmentu komerčních nemovitostí pohybovaly kolem 150 milionů eur, tedy téměř 4 miliardy korun. Když už nejsem ten troškař, tak jak se to bude vyvíjet s touto částkou ve druhé polovině roku? Bude minimálně stejná nebo vyšší tedy? Tak podělte se o to. Já bych řekl opět, tady ta otázka se musí brát trošku z jiného úhlu. Dneska ty fondy investovali ty peníze mají.
Jenom co my nemáme, je dostatek kvalitních projektů, které jsou na prodej. A jako jsme řekli, že právě dneska ty investoři jsou opravdu velmi selektivní a už nekupují cokoliv, kdekoliv, co existuje, opravdu vybírají jenom to nejlepší v nejlepším, tak dneska oni jsou sami omezení tím trhem, že je nedostatek. A právě ty transakce trvají díl. No ale když budeme mluvit o těch oportunistických investorech, tak v Česku se dají třeba najít i nějaké projekty, které už jsou v hledáčku a třeba se ještě čeká, až půjde cena dolů? To ale většinou bývá u projektů, které nejsou opravdu toho ačkového standardu, jak my říkáme, takové ty prime lokality. A v České republice převažují spíš ty ačkové nebo ty kategorie B, C, D a dál už radši nebudu pokračovat? Ono je to takový mix, ale my spíše už monitorujeme pouze ty objekty, které jsou teda kategorie A, aby se vůbec ten trh dal nějakým způsobem podchytit. Těch oportunistických moc nebylo a to opět z důvodu vlastníci, kteří nabízeli nějaký béčkový nebo second handy, tak opět měli vyšší očekávání, než oportunistický fond je ochotný zaplatit, jelikož on bere velký riziko a to riziko si musí vykompenzovat. To znamená, že ty transakce neprobíhaly, jelikož ty dvě strany se nesešly. Co se týká těch klasických transakcí ve smyslu opravdu institucionální fondy, tak tam ty transakce probíhají a probíhat budou, ale trvá všechno díl. Ještě bych se vrátil, byl konkrétnější, tak v Praze, jak tady informuje společnost Cushman & Wakefield, tak se pravděpodobně uskuteční 3 obchody s kancelářskými budovami za zhruba 2 miliardy korun a to už během června. Můžete být konkrétnější, jaké by to měly být? To já bohužel nemohu teďka odhalovat, ale protože je to v jednáních, ale opravdu my dneska neumíme, dokud to není podepsáno, tak neumíme opravdu ani říct, že se to uskuteční, takže to můžeme jenom doufat, odhadujeme, že se to stane, protože několik objektů máme v jednání. A tušíme, že právě ta mezera, o které hovořili kolega, mezi nakupujícím očekáváním nakupujícího a prodávajícího se lehce zmenšuje, ale stále ještě tady nejsou opravdu tací prodávající, kteří by opravdu šli za hranici těch svých. Vy to zprostředkováváte, předpokládám, nebo máte jenom informace? Tak je zprostředkováváme, ale já teď opravdu na tohle nemohu komentovat, protože já jsem z oddělení pronájmu kancelářských prostor primárně, takže teď ale víte opravdu to nemůžu. Tušíme. Tušíte. Nemohu. Dobrá, ale jsou to, dejme tomu 2 miliardy korun, to víme, takže to už je vlastně polovina z toho, co se tedy proinvestovalo za těch 5 měsíců, tak to vypadá poměrně nadějně s tou nakonec výslednou částkou, že by mohla být třeba vyšší než za rok 2009 v České republice, což byla, myslím, 500 000 000 eur. Tak ono opravdu ten rok 2009 byl enormní propad a teď doufáme, že se uskuteční některé transakce právě nákupních center, které v těch nejlepších lokalitách jsou ještě k dispozici, takže tam opravdu takže nějaké, to jsou nákupní centra? Nějaké něco z toho možná. Takže nákupní obchodní centra, retail by to mohl no, být? No tak kancel, ano, tak mohl být, ano. Kancelářské budovy a nákupní galerie jsou, řekněme, nejatraktivnějším aktivem, po kterém se investoři dívají. Divácká otázka je větší zájem o nákup nebo pronájem kancelářských prostor, tak se o to podělte. No tak nákup kancelářských prostor téměř my neevidujeme, tak samozřejmě u těch větších společností se téměř výhradně jedná o pronájem, pokud teda přímo nechtějí zakoupit budovu jako takovou. Nevím, jestli má kolega jiný názor. Já myslím, že souhlasím, tady jediná výjimka, která je běžná, jsou to větší finanční instituce, ať už banky nebo pojišťovny, které potřebují nakoupit nějaký svý by assets a mít v portfoliu, tak to je výjimka, jinak pronájem je to, co je běžný. Ještě se podívejme, abychom nebyli pragocentričtí také na jiné regiony a kraje. Co jim chybí, pane řediteli, aby byli v tom smyslu objemu a zájmu investorů na takové úrovni jako Praha? Vím, že to tak nikdy nebude, ale je tam nějaký společný znak? Regiony byly velmi aktivní v momentě, když ekonomika prospívala. Výroba, cokoliv kolem té výroby, cool centra, jak jsme viděli, relokace ze západu, jelikož máme dobrou kvalifikovanou pracovní sílu za nižší mzdy, než je zvykem v západní Evropě, to vše byly by magnety, proč vůbec jsme viděli ten vliv, který chodil k nám i do regionu.
jelikož většina toho nákladu je o těch lidech, není to v té nemovitosti jako takový. Dneska víme, že bohužel my jako Česká republika, naše ekonomika hodně souvisí s tím exportem a co můžeme posílat ven. Promiňte, abychom to sněli časově, to znamená, že se těm regionům bude alespoň dařit lépe, takový jednoduchý výhled váš, ano nebo ne? To znamená, až ekonomika zase začne růst a bude mít tu stabilitu, což vidím, že máme, tak to bude mít dopad tak na se to, tak se to předpokládá, ano, že se to vrátí. Oběma díky za návštěvu, hezký večer. Děkujem za pozvání. Naschledanou. No a než se podíváme na deregulaci nájemného, je tu týdenní přehled vybraných událostí z oblasti realit. Rakouská stavební společnost Strabag a francouzská společnost Lafarge vytvoří ve střední Evropě cementárenský holding. Společný podnik bude působit i v Česku a na Slovensku. Druhá aukce pražských nemovitostí se potýkala s nezájmem ze strany dražitelů. Některé byty se prodaly jen za vyvolávací cenu, která je o 40% nižší než hodnota ceníková. V několika případech nemovitost kupce nenašla vůbec. Stavba slovenského národního stadionu se nejenom opozdí, ale zřejmě také dost prodraží. Firma Národní fotbalový stadion chce totiž po Bratislavě 10 milionů eur za objekt, který koupila za jednu slovenskou korunu. Tvorba transparentní a efektivní legislativy. Tímto směrem se má podle Žofínského fóra ubírat aktivita nové české vlády, konkrétně v oblasti stavebnictví. Například by se měl upravit zákon o zadávání veřejných zakázek nebo stavební zákon. Vyhořelý průmyslový palác na pražském výstavišti bude dostavěný podle návrhu architekta Jakuba Cíglera. Kromě dostavby levého křídla by měl vzniknout i podchod pod palácem. V podzemí bude zřejmě také technické zázemí. Regulované nájemné se příští rok zvýší o 16%, takový odhad Ministerstva pro místní rozvoj. Je to o procento méně než letos a jen poloviční nárůst ve srovnání s rokem 2009. Regulovat nebo neregulovat? A to je otázka, na kterou zákonodárci odpověděli už v roce 2006. Dodnes ale nikdo neví, co se stane po skončení regulace s nájemními smlouvami. A kolik za bydlení nájemník zaplatí, bude záviset na dohodě s pronajímatelem. A situaci, že se obě strany nedohodnou, současné normy ale neřeší. No a ve studiu k tomuto tématu bude hovořit Milan Taraba, místopředseda Sdružení nájemníků ČR. Vítejte. Dobrý večer. A zdravím i taktéž místopředsedu, tentokrát ale správní rady Sdružení majitelů domů v České republice, pana Roberta Aksamita. Dobrý večer. Tak pánové, na tom, na čem se myslím, ale shodnete, je, že ta budoucnost vztahu mezi nájemníky a majiteli domů by se mohla ještě více vyostřit. Mohla by být ještě více konfrontační právě po uplynutí tady procesu deregulace. Poprosím vás o stručné náměty, koncepce, řešení toho, aby k tomu nedošlo. Pane Tarabo, nebo pane, podělte se o to, jak chcete. No, já si tak myslím, že to nutně nemusí být, že by se vyostřilo, protože já si myslím, že regulovaní nájemníci ztratili tu jistotu, že budou bydlet na úkor pronajímatele, tím, že se aspoň částečně, aspoň ve velkých městech deregulovalo, a takže nutně musí se už dívat na tu svoji situaci realisticky, bez toho očekávání, že například ten byt prodají tomu vlastníkovi a budou mít z toho nějakou tržbu na černém trhu. Čili já si myslím, že ta budoucnost naopak může být velmi dobrá, že to konec konců směje k tomu, že prostě to bude vztah zákazníka a prodávajícího, a tudíž, že naopak to povede k tomu, jak si můžete přečíst ve starých románech, že v podstatě. Takže vy tak velké obavy nemáte, promiňte, že já vám do toho skáču, ale abychom se posunuli dál. Pane Tarabo, jaké jsou vaše obavy? Stejně žádné nebo nepatrné? Tak já to řeknu zaprvé, takže zhruba milion bytů těch nájemních se od roku 1995 prodalo, takže samozřejmě to nájemní bydlení výrazně ubylo. Dále je to o tom, že samozřejmě v těch nájemních bytech z regulací bydlí poměrně málo lidí, protože v řadě případů obce ten bytový fond, jak už jsem říkal, prodali, a tam vůbec o žádné regulace a deregulace nejde, protože ty lidé si rozhodují v podstatě sami. A to nájemné v těch bytech těch družstev, které vznikly privatizací, samozřejmě ty lidi nějakým způsobem neohrožuje. A pak je tady jeden problém, a to je problém samozřejmě starších občanů, kdy ty lidé měli, a to je ten rozdíl té volné soutěže, jakési smlouvy z minulosti, a řešili si ty věci dávno v minulosti podle nejlepšího vědomí a svědomí, a oni samozřejmě dnes na tu situaci reagovat nemohou. Jinak s panem Aksamitem souhlasím, že pokud by tady byla dobrá legislativní úprava, a opakuju, právě těch 16% je obrovsky sporných, pač je to průměr, navíc je to odvislé pouze od určité části republiky, pač ve zbytku žádná regulace není,
Takže ten průměr zavádějící. Promiňte, že to skočím, ale se posuneme dál. Takže po roce 2012 souhlasíte s tím, aby byla určována cena nájemného jen tedy v rámci poptávky a nabídky. Tečka. No, já si myslím, že to tak vůbec nejde, protože tam jsou samozřejmě platné smlouvy. Ten náš právní řád je takový, že existuje-li smlouva, tak dost dobře nejde bez změny zákona tu smlouvu vypovědět. Neboli musí být buď změna legislativy, anebo nějaké jiné řešení, které by tohleto rozvolnění umožnilo. A já se domnívám, že tohleto je věc, která je velice závažná. A když se budu bavit o situaci, protože známe situaci v evropských zemích, kde situace zdaleka není tak dramatická. Promiňte, že vám do toho skáču, ale takže jak stanovovat výši nájemného? Jistě obvykle nájemné zákonem, který určuje, jak by se mělo stanovit. A samozřejmě pak je vy to... Vy návrh máte... Ano, jak... máme návrh. Zjednodušeně řekněte, jaký? Za prvé, každý byt je podle toho zákona definovatelný, podle kvality, polohy, vybavení, stáří domu a tak dále. A také podle samozřejmě obce. A to je hranice, která za prvé umožní majitelům dobře se starat o dobře udržované domy, dokonce mít zisk a mít návratnost. A ty nájemníky chrání před lichvou neboli před neoprávněným postavením. Dobrá, je to, pane Ksemite, rozumné řešení, souhlasíte s tím jako majitele domu nebo ne? To je samozřejmě jako úřednické řešení. Každý úředník na světě má pocit, že může stanovit cenu. To je omyl. Cena se samozřejmě stanovuje na trhu a nabídkou a poptávkou a jiné řešení ve světě není. Jo, to, že se od toho potom odvozují jakési úřednické tabulky, je samozřejmě možné, ale je to jenom skutečně úřednická píle, nic víc. Prosím vás, jak chcete stanovit cenu bytu, respektive cenu nájmu? Nejde to. To nejde jako skutečně od zeleného stolu. Je to, čili náš návrh je jednoduchý. Obce si dělají se svým bytovým fondem, co chtějí. Pravděpodobně by vláda měla je přitlačit k tomu, aby prostě sloužil k sociálním účelům a nikoliv k tomu, aby v něm bydleli například poslanci v tom bytovém fondu. No a u soukromníku, tak jako je zvykem ve světě, je to skutečně nabídka a poptávka. Co jiného může. To... Pan Traba, promiňte, tady dál dával do souvislosti, že třeba v Německu to tak funguje. Já bych chtěl říct, že to je právě ten obrovský omyl, protože pan Ksemite se domnívá, že tuhle tu tabulku bude dělat nějaký úředník. Ale to vůbec není pravda. V Německu v každé lokalitě to nájemné na dobu 3 roku určují dohodou na základě toho místního trhu, těch místních možností. Organizace nájemníků, majitelů a veřejný sektor, to znamená ta obec nebo to město. Takže promiňte, na základě poptávky a nabídky a ještě na základě dohody všech těch tří stran. To už je jenom, prosím vás, jak tomu chci říct. A k té ceně, jak ji říká tady správně kolega, tak k té ceně se můžete odchýlit o plus minus o 20%. Takže já vám teď řeknu, že kterýkoliv realitní agent, když se podívá na kterýkoliv byt v Čechách, a rozumíte problematice, tak vám řekne tu cenu plus minus 20% taky. K tomu nepotřebujete žádného úředníka, to ví každý. Čili pak, když se to bude odvíjet z nabídky a poptávky, tak s tím nemám, nikdo z nás s tím nemá žádný problém, pokud to bude takto. Jenomže já se velmi obávám, že pílí našich úředníků, protože my z nich máme. Co naznačujete pílí? Takže že jsou tak neschopní, nebo že někdo bude manipulovat s čísly? Oni stále mají tu tendenci. My teď máme s nimi 20letou zkušenost. Oni stále slibují, že něco bude, že něco vyřeší. Promiňte, a nikdy nic nevyřešili. Dobře, stále něco. Že ten argument, stále úředníci jsou takový a takový. To je trošku ale prázdný argument, nezlobte se na mě. Není to prázdný argument, je to lidská zkušenost. Já budu velmi rád, pane redaktore, když ta zkušenost, když se budu mýlit, velmi rád. Ale já se velmi obávám, že ne. V poslanecké sněmovně doteďka leží zákon, který se stanovuje, úřaduje a tak dále. A nikdo ho ještě nestáhnul. Nikomu to nepřišel zvláštní zákon. Jedině, že se změnila politická situace, tak možná, že nebude přijmutý. Ale věřte tomu, že před těma měsícema jsme abychom se ještě báli, časově. Že to bude ten ještě zákon. Přejdu, rozhodně, ať už to bude tak nebo tak, tak rozhodně nelze předejít případným sporům. Kdo by ho měl řešit, soudy nebo ne? To je právě ta otázka, kterou tady pan Ksemite řekl. On říkal, nemůže stanovit nájemné úředník, já taky říkám, že ne, že to je dohoda. A teď ho bude stanovit do soudce, úředník, znalec? Jak budou soudy rozhodovat o cenách? Pokud nebude metodika, jakým způsobem budou v té jednotlivé lokalitě. Já teď uvedu konkrétní příklad. V Praze máte normálně v současné době podle zákona takovou situaci, že se udělá kružítkem 5 kilometrů okolo a všechny byty stojí stejně, to má třeba 100 Kč za metr čtvereční. To je přece naprosto absurdní. Ten německý zákon stanovuje za prvé, v jakém stavu ten byt je, jakou má polohu, jak je velký, jak je starý ten dům a tak dále. Včetně slev nebo případně naopak navýšení nájemného. Mám do toho muset skočit, protože ten čas už skoro vypršel. Ale teď, když se podíváme, vím, že to je tak trošku ještě nízkoule, volby dopadly tak, jak dopadly, rýsuje se středopravicová koalice. Jak velké šance vidíte u vašich návrhů, které se přece jenom něčem liší, že by mohly projít a kdyby to tak mohlo být?
protože to potřebuje legislativní úpravu. Jenom vaše tipy. Prosím vás, já jsem velmi optimistický. A to z toho jednoduchého důvodu, že ta problematika už zahnila tak moc. A teď je potřeba přijmout státní plán, opravdu státní plán na záchranu nájemního bydlení. Že už ta situace dospěla tak daleko, jak říkal kolega, těch nájemních bytů tragicky ubylo a už to skutečně narušuje i rovnováhu na trhu. Takže myslíte si, že po roce 2012, kdy skončí deregulace, tak už ty zákonné úpravy budou tak dobré, že ten problém nebude? Já doufám, že budou dost podobné tomu, co je v Evropě. A jaký výhled má občanský zákoník, který má být přijat jako celek, podle mě přijat bude. A na něj navazuje zákon o místě obvyklém nájemném. Na pravidla. Pánové, já vám děkuji oběma. Čas bohužel vypršel. Děkuji, hezký večer. Na viděnou. Téma Z1 je u konce a pokud vás zaujalo nebo jste ho nestihli celé, tak si ho můžete připomenout na internetu. Adresa našeho videokanálu je www.youtube.com/z1tv. A další vydání magazínu to pro vás bude opět zítra. Můj kolega Jan Zika připravil speciální vydání o energetice. S klíčovými lidmi ze společnosti ČES a RWE bude mluvit o cenách energií, státní regulaci i o příchodu nových firem na trh.